Nice. Čau, jsem Honza a dneska to bude další speciální video a tentokrát tady orecenzujeme tohle 3D pero a součástí balení je teda jenom vlastně tohle, zbytek si musíte dokoupit, jako jsem to udělal já. A my se teda podíváme, co je vevnitř. Takže vevnitř máme tady tohle pero a vlastně napájení, který vlastně dáme tady ze zhora. A to je vlastně všechno, co je v tomhle tom balíku a zbytek si vlastně teda musíte dokoupit. Já jsem si dokoupil tyhle náplně, možná i nějaká je vevnitř, nevím, už to mám takhle zvlášť, už si to moc nepamatuju, já už jsem s tím něco dělal. Takže to nám už doma nějakou dobu leží. Třetí věc je tady tohle z toho hladítko. Když tady z toho sundáte tohle, tak vlastně tím uhlazujete takové vlastně stopy po těch vrstvách, jak to vlastně kreslí. Takže od toho to je. A já si myslím, že můžeme si jít vyzkoušet, jak to vlastně kreslí a vyrábí věci. Takže už máme všechno nachystané a mně teď stačí dát to pero už jen do napájení a zmáčknout tady tohle tlačítko a tím se nám pustí vlastně tavení a až tady tohle bude zelený, tak vlastně už tam můžeme dát tenhle ten plast. A už je to vlastně rovnou zelený, takže už to tam můžeme dát. Takhle to tam dáme a zmáčkneme tady tohle, co budeme vlastně celou dobu držet a nám to tam bude takhle pomaličku ládovat a my to můžeme urychlit tím, že to takhle dáme. A takhle to teď vidíte, že jde o dost rychlejc. A jak vidíte, už nám to takhle utíká, takže my toho necháme, tohle to dáme pryč. A to si teď zase stlumíme. A můžeme teda začít něco kreslit. Takže já zkusím třeba, já nevím, dělat takovýhle trojúhelníček. Můžete dát s tím i takhle do vejšky, jako to teď dělám já. Takhle hlavně teď vlastně takhle zůstat, aby to takhle zůstalo v takovémhle vlastně pozoru a pořád tahat nitkou, protože vám z toho vlastně utíká taková nitka a hlavně nesmíte přerušit, nebo když ji přerušíte, tak ji musíte opatrně, aby to takhle zůstalo ve vzduchu. Uděláte takhle i další, taky bobík a takhle to propojím. To třeba taky udusám trochu, ono to hned úplně neuschne, takže musíte být rychlí, jako jsem teď já třeba nebyl, musíte to takhle jako trochu se ještě třeba přichytit a takhle tam dát trochu jako, takže to tam nasolit a teď to tam vlastně rovnou drží takhle. Další věc, že tady vám to jakože pomalu uniká takhle, takže jako ono se s tím moc nedá nic dělat, takže to musíte vždycky takhle sundat. A lepší je to rozhodně dělat takhle na zemi, dáte tam i víc, jako vidíte, že je ta čára tlustší a vypadá to pak i hezčejc, takže já to dělám takhle většinou a pak to takhle i na zemi vlastně spojíte a tohle to jsou vlastně dva příklady, jak se to dá udělat. Další věc, kterou z toho můžete udělat, můžete udělat i takovouhle Eiffelovku, dělá se to tak, že si stáhnete z internetu takové šablony a třeba tohle je jedna část, kterou prostě s tou uděláte, pak vlastně uděláte také čtyři takovéhle části a z toho pak vlastně to takhle spojíte a z toho pak uděláte vlastně velkou Eiffelovku. Takže to je vlastně jedna věc, která se mi zdá dobrá a máte z toho pak takovéhle jako hezký předměty. Takže můžeme se přesunout na poslední nástroj, který ale taky souvisí s tím perem a to je hladítko. Takže já si tady udělám rychle nějakou věc. Tak, máme takovejhle čtvereček hotovej. A teď vlastně přijde na řadu tohle hladítko. A z toho si sundáme ten vršek. Říkám, že si sundáme vršek. Tady máme sundaný vršek, dáme to zase do té nabíječky. A tady vidíte takhle na kolik stupňů, většinou je to dobrý tak mezi 250 až 300. Třeba takhle na 200 páďo. Za chvíli poznáte, že už se to nějak pálí.
ještě v podstatě s tím nic není. A mezi tím se tady můžeme naučit vypojování tohohle z toho. Takže my tady, se nám tady vytvořil ten bobík, toho dáme pryč. A vy teď stačí, tohle z toho jenom zase dáme nahoru, aby se nám to utíkalo rychleji, a zmáčnete tohle. A vám se to takhle zase krásně krasoulince dává pryč. Zbyde vám z toho takováhle ta věc, zbyde vám z toho takováhle věc, která se nemůže dávat zpátky do toho stroje, takže vlastně to musíte ušmiknout, protože by se to tam nějak zaseklo, takže na tohle z toho dávejte pozor, aby se vám s tím něco nestalo. A myslím si, že my už tady máme tohle co docela dobře rozpečený, že já zkusím. Ano, už to začíná něco dělat. Jak vidíte, vlastně to funguje tak, že ono to tak hezky roztírá, jako kdyby. Ono to znova dostává vlastně do toho varu a tím to vlastně se takhle krásně srovnává. Jak vidíte, je tam trochu taková jakože černuta, ale to pomalu vymizí tím, jak to budete víc používat. Protože ono to, ze začátku je to natřený takovým blbým lakem, takže tak a docela, je to docela dobrý tahle věc. Takže já to udělám třeba písmeno H takhle. Jak vidíte, nevím, jestli to tam na tom videu jde vidět, jo, jde to tam docela vidět. Docela se z toho kouří, takže doporučuji tohle dělat spíš venku. Takže já už to radši vypnu, ať se tady úplně jako nevypálím. Prd na kacířské hranici! Aha. Takže prostě to vypojíte ze zásuvky a někam to necháte bejt. Mezitím nám to už docela jakože uschlo. Trochu se nám tam nalepil papír, ale to vůbec nevadí. A takhle se nám to vlastně hezky uhladilo, myslím, že to vypadá fakt hezky. No, určitě. Všechno jsme si ukázali, takže jo, já si myslím, že by to pro tohle video stačilo. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, rozhodně dejte like, to je všechno. A čau.